poté by následovala atletika. Takže já bych poprosil trenérky BC Kolín, aby se ujali slova. Tak jo. Medvěd! Funguje to, skvělý. Pojďte všichni semka na žlutou čáru, na začátek. Pojď, tak, výborně. Dobrý den, moje jméno je Milisova. Doufám, že vás neřvu. Pokud jo, tak to sundám. Každopádně jsem ráda, že jste sem přišli a že Kolín se snaží opravdu spojovat sporty, dělat multisport, řešit pohybovou gramotnost, protože to je základ i toho, co my se snažíme posledních zhruba 8 let dávat i do baby basketu, což je basketbal pro děti 6 až 10 let. A když je medvěd, tak nedribluju, OK? Hele, zkusíte si takovou věc? Oni si to taky zkusej, protože všichni mají něco v ruce. Notýsek, mobil, tušku, housku. Tak když máš takhle míč v ruce, tak si ho zkusíš takhle přehazovat. A ta volná ruka se u toho dotkne třeba ucha nebo hlavy. No, zkoušejte. No a případně, pokud vám to hrozně moc jde, tak vám dám něco těžšího. Jedna ruka, palec, že jste jedničky, že jste tady dneska, ale občas dostáváte i 4 ve škole. A zkusím co nejrychleji změnit. Aha, výborně. Můžeš si zkusit i tuhle variantu, samozřejmě, ta je těžší. Tak, takhle vypadá náš basket. Kdo nevidí, má to na papíře. Snažím se, když tohle budete dělat hodinu, budou vás ty ruce bolet, takže zasahuju tělo. Pokud, u toho musím i přemýšlet, zasahuju hlavu. To bylo to, co tady musíte jet. Třeba zkusím i se zadečkem, jo, takhle. No ale to nejdůležitější pro nás, jako pro basketbal, je zasáhnout i to srdce, ty emoce a ten vztah k tomu sportu. Takže já vám tady dneska nebudu ukazovat, jak učit dvojtakt, jak dávat ruku při střelbě, klidně mi zavolejte, dám vám nějaký seminář extra. A nebo tady samozřejmě místní trenéři, jinak já jsem neřekla, já jsem šéf-trenérka dětí a mládeže na České basketbalové federaci. Každopádně, hlava, srdce, tělo, pro nás to nejdůležitější, OK? Na začátku máme tady městečko, to je tady všude, kde vidíte vlastně tu tělocvičnu. Tady trenérka Lucka vám dá 4 parkovací místa. 4 parkovací místa podél čáry trestního hodu. Není už míč, nevadí. Hele, vy se kdekoliv pohybujete, cokoliv, co tě napadne, s tím míčem si můžeš dělat. Třeba já budu skákat, třeba budu běhat pozadu, třeba budu i driblovat, třeba zkusím překračovat čáru. A nebo budu chtít jít rychle po dálnici. Kdo vidí dálnici, oranžovou dálnici? Tady je oranžová dálnice, takže když budu na dálnici, tak se snažím předriblovat co nejrychle. A můžu dělat cokoliv, co mě tady napadne. Když už jsem unavená, tak si najdu obchodák. Obchodák je to modrý pole, tadyhle vidíme, modrý taky. A vedle těch modrých, ty sem dej prosím tě obruček, jsou takovýhle parkovací místa. Zaparkuju, jdu se projít do obchodáku, chviličku si vydechnu, už mě to nebá, vemu míč a jezdím dál. Může, pojď, komu jsem vzala míč? Hezka. Když si chci odpočívat, jdu do obchodáku, zaparkuju místo. Všichni mají míč. Výborně. Jasně, zkoušej si cokoliv, co tě napadne. Tak, co je pro mě tady důležitý? Všechny děti zapojený, ideálně do úvodní části a sami si řešej intenzitu. Jak rychle, jak pomalu, jak složitě, jak koordinačně. Ideální na začátek. Když začnu hned na začátku honíčku, tak jdu do maxima. Jo? Z čeho jsem úplně zastánce. Tak. Medvěd! Hele, schválně, jestli zvládnete. Já jsem byla minulý týden v Táboře. A tam zvládli za 5 vteřin udělat dvojice. A pozor, ještě další pokyn. Ve dvojici máte, každá dvojice, jeden ten kruh, co byly teď parkovací místa. My to neděláme dlouho, jak byste to dělali, jo? Protože to není účel. Spíš, abychom si toho víc ukázali. Každá dvojice bude mít jeden takovýhle kruh. Takže dvojici, každý svůj míč a jeden kruh.
Může. Můžete si vzít i ty parkovací místa, jasně. Nebo je jich tam dost pro všechny. 5, 4, 3, 2, 1,5. A máme. Výborně. Tam, kde nenajdeme dvojici, tak mi přijdete říct, uděláme případně trojice. Tamhle kluci jste 3, pojďte jeden ke mně, pojďte, prosím tě. Hele, podívej, kdo je řidič, tak řídí teda jednou rukou, dneska může. Kdo zvládne, tak u toho dribluje. Kdo ne, tak nemusí driblovat. Jo? A ty musíš za mnou, protože jsi náklad poutníčku. Tam, kde budu já, pojď, zkusíme ukázat, pojď za mnou. Tak zkusíš to, co já. A když to zvládneš i z driblování, bude to perfektní. Jo? A třeba budu zase skákat, točit se a tak dále. Můžeme, pojď! A jezdím kdekoliv. Tak, první dítě mám míč i obruč. Nám nevadí na basketbalu, když přijde dítě poprvé a ani vám na tělocviku a začne driblovat 2 rukama. Hrozný, budeme furt pískat. Ne, my chceme ten prožitek v první řadě. A pokud chci, aby driblovalo jednou, tak k tomu dám podnět. A to je to, že mu dám do ruky obruč. Jo? Medvěd! Tohle jste zvládli skvěle, ale ono by to nebylo spravedlivé, kdyby pořád byl jeden a ten samý řidič, jo? Takže, jak se jmenuješ? Eliško, až nebudeš chtít být řidička, položíš obruč, tím dáš jasně najevo svojí kámošce, že ona se může stát řidičkou, ty vemeš volant a jedeme dál. Pojď! Můžeme, jezdíme, pojďme. No ten nemá míč, ale to nevadí, protože vidím ten level, je menší, možná předškolák, nevím, mě to vlastně vůbec nevadí, jo? A klidně i ta jednodušší varianta právě může být to, že nebude mít míč, ale to akorát už chystám pro další cvičení. Tak, co je za problém? Potřebuješ čůrat na to vůbec nevadí, hele, tamhle ten kluk, kolik má ten telefon trochu, ten tě veme na záchod, tam je za rohem. Honec ani běž, nebo to pustíš. Tak. Medvěd! Mám pro vás velký úkol. Do 5 vteřin. Chci zkusit udělat jinou dvojici? 5, 4, 3, 2 a 1. Já ti poradím. A máme hotovou. Výborně. Hele, tady je takový věšák, na který se musí pověsit všechny kruhy. Pojď, všechny kruhy na věšák. 1. Výborně. Teď budeme elektrický auta, jo? Jsme pořád ve dvojici. Medvěd? Když je medvěd, tak se nedribluje. A to se vám bude stávat. Pořád budu driblovat. S tím počítejte, proto je dobrý mít nějaký pochyb. Pokud jsem autíčko, a teď se dohodnete, kdo je šéf, kdo je řidič. Tak, ten řidič zase kdekoliv, kde je, tak dělá cokoliv, pohybuje se dopředu, dozadu a náklad všechno kopíruje. Dělá úplně to samé. Ale pozor, já vám to ukážu. Já jsem šéfová, ale jsem řidič, všechno po mně opakuje, ano, ale já cítím, že už se potřebuju dobít, tak si najdu dobíjecí stanici, to je ten kruh, a tady chytím míč a takhle se dobíjím skákáním. A ty mezi tím kolem mě dribluješ. Takže takhle já se dobím a až já budu chtít, tak se rozhodnu a jdu na nějaký koš, na jakýkoliv, který tady je a ty musíš na něj taky. Jo, ale já rozhoduju, já jsem šéfová. Hele. Tak, paráda, máte velký koše, malý koše, tamhle malý koše. A pak si vyměníme, ona je šéfová a já jsem náklad. Může! Tak to vyřešíme, jo? Tomu jsem vzala míč. Hele, tady budeš od toho, jo?
jste 3. Vám odbíhají vždycky, jo? Tady další zásada, kterou my jako basketbal chceme, je propojování všestrannosti a specifické přípravy. To znamená, proto tam je to skákání, proto tam je obíhání v nějakém náklonu a podobně, ale přeto máme dribly, přeto máme zakončení. Za mě je hrozně důležitý samostatnost těch dětí a zodpovědnost těch dětí. To, že jsem k nima zády, není správný, ale trenérka Lucka na ně naštěstí kouká. Ale vy můžete případně opravovat korekci 2 lidem a vy víte, že to cvičení je dál, což je za mě strašně důležitý. Jo? Magnet! Byly nějaké dobíjecí auta, dělali dobíječky? Dobíjelo se nějaké auto? Nezapomněli jste na to? Tak hele, příště, až budete na tělocviku, tak si to zkusíte ještě díl, protože čas běží. Takže další cvičo bude král nebo královna a šašek. Ve dvojici si stoupnu na žlutou čáru jeden z vás a ten, kdo je se mnou ve dvojici, naproti na žlutou čáru. A tady všude budou dvojici jedna vedle druhý. Tak, to nevadí, vyřešíme, jo? Tak, máme dvojičky, výborně. Znovu opakuju, to cvičení byste měli nechat běžet díl. 3 do hodiny vám samozřejmě stačí, my si tady ukážeme třeba 4 za 5 minut, což samozřejmě není organizačně správně. Tak, výborně. Tak pozor. Děti, které tady máme a nejsou na čáře, kamo, hele, tamhle máte ještě místo, na kraji, jo, jděte tam proti sobě, výborně, a kde máš tu svoji trojičku? Králové a královny jsou tady na té straně. Všechny králové a královny, prosím vás, dejte si ten míč takhle mezi kotníky. Tady králové a královny, vy ne, vy jste šašci. Tak, králové a královny míč mezi kotníky, protože co vy děláte, vy určujete, co se bude dělat v království. Vy jste šašci a šašek dělá, co ukazuje král nebo královna. To znamená, že já, když šaškovi budu ukazovat, co asi bude dělat? A protože jsme na basketu, tak co bys mohla u toho dělat? Skvělý. Třeba si můžu i vymyslet něco, co mě napadne, ona si třeba sedne. Když udělám takovýhle terč, co myslíte, kluci, že by mohla udělat? Šašek. Jasně, dáme přihrávku. Já ji vrátím a zase ukazuju. Jo? Takže králové, královny jsou připravení ukazovat, šaškové, vy jdete 2 na 1, šaškové to opakujou. Může. Tak, pojď králi. Tady si stoupne, míč mezi kotníky, jdeš tady naproti, a budeš dělat, co on ti ukazuje, jo? A on to takhle ukáže, když k němu, tak k němu bude dribovat. Od tebe, zkus zasledat, co ti ukazuje. Pro nás důležitý, že všechno není přes auditivní pokyny, ale přes to, co ti děti vidět. Nezvu na ně, zvedni hlavu, to driblíku, zvedni hlavu, ne, dám podnět, který je donutí tu hlavu zvednout. Jo? A zase běží to samo a aby to líto, tak se samozřejmě musíme vyměnit. Magnet! Šašci na svoji čáru, míč mezi kotníky, králové, královny vezmou míč, stávají se s váma z vás. Šašci! No, chvilku jo. A jede! Může! Ale vidíme. Všechno máte na těch papírech, jo? Napsaný ty cvičení. Máte tam těch cvičení dokonce víc, máte tam případně napsaný nějaký obměny. Na těch papírech to máte proto, abyste mohli spíš koukat. Na těch papírech máte všechny ty zásady, které jsou pro nás důležité. Už jsem tady říkala samostatnost. Všimli jste si, že dětský svět je strašně důležitý. Když tady postavím dítě a řeknu, jak máš driblovat, jak budeš stát, tak prostě ta motivace bude takováhle. Když řeknu šašek, autíčko, dobíjecí stanice, dětský svět, tak ta motivace je okamžitě jiná. Máte tam QR kód na takovouhle knížku, která je volně ke stažení na internetu.
Když jedu mobilem na ten QR kód, ukáže se vám český znění tyhle knížky. V ní je spousta zase QR kódů na spoustu cvičení, který se hodně věnují tomu, co teď vidíte. Že si to děti řídí sami, oni jsou ty šéfové. Dáváme jim roli. Medvěd! Teď jsem na vás strašně zvědavá, protože máme fakt jako úplně maličko času, ale zkusíme to zvládnout. Pojďte jeden vedle druhýho. Jak se jmenuješ? Kubo, příště, až budeš chodit na tělocvik, tak tohle všechno musí dolů. OK? Všichni pojďte tady vedle Kuby. Po jeho levý ruce, po jeho pravý ruce. Tak. Kluci, chcete ukazovat teď? Nebo se radši podívat? Tak pojďte k ostatní, ten vás poprosím. Jo? Tak. Učím si. 1, 3, třeba. Pojďte za mnou. Hamburger! Pozor, tady máme 3 čudlíky vedle sebe, tamhle vidím velký koš, uprostřed je maso. Na kraji je houska. Nevychází mi to s dětma, přidám kečup, přidám sýr. Maso je to nejdůležitější. Podle masa se řídí houska. Protože nemůže maso vyjet tamhle a houska tady tam, to by nám nechutnalo. OK, můžu být chvilku maso, já jsem takový pořádný maso. Jo, děkuju. Takže kočky, tam kde, promiň, chlape. Tam, kde jsem já, tam je houska. Tam, kde jsem já, tam je houska. Výborně. Ale jakmile přejdu bílou čáru, všichni jdeme do koše. Všichni. Jo? Výborně. Perfektní. A teď si vyhrál. OK. Pozor. Tady je hamburger, tady je hamburger. Tamhle je hamburger. Ty oranžády si můžeš dát na stranu. A my jako celá trojice se dohodneme, že příště maso je třeba tady. Seš ty. Příště zase maso seš ty. A ty 3 z vás nemusí chodit pořád z tohohle hamburgeru. Podívej se, kde je volno, ať je třeba na tamhle ten. OK? Zkusíme! Jdeme! 3! 1, 2, 3, tamhle jděte na hamburger. Výborně! Tady, kdo chce spolu? Jdeme 1, 2, 3, hamburger. Můžeme? Jasně, tak můžeme tady na tu stranu. Tamhle na ten koš. Tady, hele. 1, 2, 3. Jo? Jeden človíček, druhý a třetí. Tak. Kdo nemá hamburger, čeká uprostřed a najde, kde je místo. Tak. Já jsem schválně udělala tuhle chaotickou variantu. Přijde ředitela. Tady je chaos. Je ten chaos řízený? Je. Víme, co dělají? Víme. Lítá tam 9 míčů? Ano, lítá. Proto používáme míče ty žlutý, které jsou měkký pro ty malé děti. Tolik nebylo, když se ho dostanete. Jo? A zase děti to jedou sami. Domlouvaj se. Lehčí varianta prvňáčci, druháčci, nechám je pořád na jednom hamburgeru a budou třeba 2 trojice a 3 trojice za sebou. Jo? Využívejte, protože vím, že máte malý tělocvičny. Využívejte různý takovýhle koše. Prostě jak je tam cíl. Já používám i ty prádelní. Jo? Tak. Co jsme si řekli? Důležité věci. Dobře, děkuji. Dětský svět. Zapojení všech dětí. Určitě zábava. Určitě jednoduchost. Tohle jsou jednoduché věci. Určitě chybování. Určitě technika je pro nás méně než prožitek. Samostatnost. Komunikace s dětma. Nějaká jejich motivace tím dětským příběhem. Já doufám, že to moje sdělení je jasný. Tak. Aha. Medvěd! Všechny medvědi, pojďte se blízko ke mně. Jinak pro vás, nebojte se při basketu používat píšťalku. Já ji taky mám, sice jsem ji dneska nepoužila. Když driblujou, je to lepší, ať si nezničíte hlasivky, máte těch hodin za sebou spoustu. Taky jsem učila tělocvik, vím, o čem mluvím. Já bych chtěla, abyste všichni viděli na ty učitele, protože tam musí přijít jeden obrovský potlesk pro vás, protože jste byli úžasní tím, že všechno bylo pro vás nový. Takže jste skvělí, potlesk pro vás. Tak. Paráda, výborně. Tak a teď, co by teď následovalo? Myslíte si, že bychom zvládli? Já bych chtěla třeba, aby 1, 2, 3, 4 holčičky, vy máte tenhle ten koš, OK? 1, 2, 3,
4 máte ten velký koš. Kluci, 1, 2, 3, 4 máte ten druhý velký koš. 1, 2, 3, máte tamhle ten oranžový, OK? No, já vám dám oranžávu, jo? 1, 2, 3, 4 máte oranžový. 1, 2, 3, 4 máte tamhle černý koš. Tak, a mě by teď zajímalo, zvládnete dát třeba košu a mně je úplně jedno, jak budete střílet, ale když by to šlo, můžu mít, tak by bylo fajn udělat takovejhle oblouček a zkusit to se trefit. OK? Jeden za druhým, jak... Tak pojď. Teďka aktivita je proto, aby oni se jakoby sami zabavili. Vůbec nemám problém se svýma dětma třeba, že si dělají vlastně jakoby co chtějí, že já jako toho koše nechám. To, co oni tady chtěli furt dělat, si střílet sami, zkusit si u toho tady prohodit, tak jim ten prostor na to dejme. Jo? Holčičky jsou organizovaný, kluci většinou jsou jako chaotiční. Tady koukám, že jsou taky organizovaný. Tak, výborně. A já využiju ten čas, kdy oni jsou zabavení. Tato kniha je nově k dispozici na všech možných portálech, knihkupectvích, ale i třeba na stránkách České basketbalové federace. Basketbal dětí vychází z Easy Basketu, italského Mauricio Cremonini, překládali jsme díky tomu, že byl covid. Velmi podobná, o který už jsem mluvila, je tato jednodušší, jak říkám. Najedete na to, máte spoustu cvičení, které můžete používat, ale basket. Teď je pro fotbal, pro házenou, máte mít žátek noze, třeba. Jo, takže jako inspirace si myslím využitelná. A volně přístupný jsou i takovýhle knihy Hodina pohybu navíc, možná znáte. Spojili se tady sporty větší sportu, který se dohodli, že právě záleží na pohybové gramotnosti dětí, takže vznikly materiály, kde jsou jak pro základní školy, tak pro mateřské školy různá cvičení. Ale pozor, dalo se třeba nevím 10 let zpátky, basketbal tam není úplně ideální. Já se ještě na federaci nebyla, já někdy se trošku slidím za to, co tam v basketbalu je. Takže koukejte na ty ostatní sporty, prosím. Jo? Na basket doporučuji tyhle knížky. Tak. Výborně, medvědi! Pojďte ke mně! Zvládli někdo z vás, protože vy skvěle děláte s tím míčem různý věci, tak jo, plameňáka. Byli jste všichni v zoo, že jo, že stojí plameňák na jedné noze. A kdo zvládne, tak zvládne třeba i driblovat, nebo si točit s míčem kolem těla. Musíš si dělat místo. A stojím jako plameňák. Druhá noha. Tak a tady těch věcí je spousta. Vy všechny znáte. Nějaký ballhandlingy, co děláte s míčema. To je asi zbytečný tady ukazovat, protože to vy máte základní nějaký všestranný popravě každého dělce. Jo? Jenom by bylo fajn, aby tam vždycky byla nějaká stabilita, mobilita. Ale umíte plavat? Umíte plavat takhle? No. Samozřejmě ideálně toto pěkně dát třeba na začátek. Ty cvičení, které jste viděli předtím, všechno byly jak herní cvičení, tak třeba i trošku průpravný, ale byly spíš do hlavní části hodiny. Nakonec nezapomeňte, můžete dát i na začátek, aby si děti hrály. Máte jich hodně, tak je dejte 3 na 3 tady na šířku. Tady další 3 na 3, tady další 3 na 3. Když je to maličký, tak se to dá. A na kraji si třeba s nimi dělejte ty kotouly, co tady byly předtím u kolegy, nebo nějakou opičí dráhu, kde vy musíte být jako záchranný. Ale budu tak, že budu vidět na zbytek. Tady jim dám hrát cokoliv, co už třeba trošku znají. Jedno bude pokládaná, jedno bude házená, jedno bude fotbal. Kdyby tam byl basket, budu strašně rád. Jo? Rozumíme si, takže určitě tam dávat tu průpravnou hru. By bylo skvělý. A ještě jednou velký potlesk a odměny pro děti! Kdo je z basketbalového oddílu, už rozvrhy má, takže si veme pravítko. Kdo není z basketbalového oddílu, může samozřejmě rozvrh. Basketačky, vemte si pravítko. A já ale vůbec slyším. Je, super, skvělý, tak si to ukliďte a pozor, přichází
si znají, takže se na ně klidně můžete obrátit. Děkuju moc krát, užijte si dnešní den. Takže já děkuju basketbalistům za určitě velice inspirativní ukázky pohybových aktivit. Ještě než připraví Jirka Jakoubek, trenér atletického oddílu, svoji prezentaci, tak jenom pro vás. Nemusíte si natáčet ty aktivity na mobilní telefony, jak jsem to viděl, protože nahoře je kamera a z toho celého dnešního praktického semináře bude videozáznam, který dostanete na školy, takže budete mít všechny tyhle aktivity k dispozici. Nemusíte si to ani zapisovat, ani natáčet. Děkuju a teď už je připravená prezentace, kterou připravil Jirka Jakoubek, jak už jsem říkal, trenér atletického oddílu a zároveň ale také tělocvikář na základní škole. Takže atletika. Já nevím, jestli děti teďka utekly. Já se vám představím, já se jmenuji Jiří Jakoubek a jsem z atletiky, ale učím i na 7. základní škole, takže někteří z vás mě znáte z závodu. Atletika je docela složitá, já vám tady nebudu ukazovat nácviky, skoku dalekého, vysokého a tak dále. Spíš bych vám chtěl ukázat hry, které já dělám s dětma, jak ve škole, tak i na atletice. Jsou to takový běžecko-všeobecné hry. Jestli teda děti se vrátí, tak vám to i ukážu. Necháme chvilku na start. Potom třeba vám ukážu rozcvičku, sám učím na stupni a vím, že nejhorší, co je ten čas. A když se budeme protahovat, neříkám nic proti protahování, to určitě ne, určitě taky dobrý, ale zkusíme si ukázat rozcvičku dynamickou, kterou můžete provést v rámci třeba 5 minut. Jo, takže tohle vás asi čeká. Možná necháme to nakonec, když zbyde čas. Tak dáme dětem chvilku čas na pití. Nebo eventuálně, jestli by hokejisti, kteří teďka přišli, si chtěli jít vyzkoušet. Kluci. Můžete jít na atletiku. A jestli se neunavili, tak pojďte dolů. Atletika to nechce. Jestli to teda trenéru nevadí, že se učit. Ať si dají pauzu. Tak, kluci, pojďte sem. Pojďte ke mně. Jsou to hry, které budeme teďka ukazovat, jsou spíš běžecký a není to úplně vhodný na začátek, jak říkala tady kolegyně v basketbalu. Jsou to hry spíše jako rozcvičení po ty dynamické rozcvičce, klidně v hlavní části, můžete různě obnovovat. První hra se jmenuje Vypikat frisbee, je to hra, kdy u toho běháte a snažíte se vyhnout frisbee. Nesmíte zvednout, neházíte s ním, ale posouváte ho po zemi. Když se tě takhle dotkne frisbee, seš vybitej, můžeme si dát takový cvik, kres, nebo můžete hrát dál. My si dáme jeden angličák, kluci vy jste tady nebyli na začátku, ukáž angličák bez kliku, jenom do sporu. Do sporu jenom, takhle, jdeš dolů a zpátky. Jo? To je náš kres, nebo cvik za to, když jste vybití. Hrajeme všude, rozběhněte se po celý tělocvičně klidně. Jo. Než začneme hrát, kluci, jenom na chvilku, to frisbee je tady, jo? Je potřeba to frisbee sunout po zemi. Když jste vybitý, jdete na stranu, děláte jeden cvik a hrajete dál. Připrav se, pojď. Jinak vy to můžete ještě zdokonalit, že si počítají body, znamená, když někoho on vybije, má bod, když je vybitej, má minus bod, hrajete třeba do 5 bodů, nebo ještě dáváme třeba rozlišováky, to znamená, když kluci mají vybít se do 6 bodů, když má 4 body rozlišovák, oni vidí, že má rozlišovák, je možnost, že on vyhraje, takže oni po něm budou víc, hra se prodlužuje, je to zajímavější.
Je dobrý, že u toho se hejbou, běhají, zvedají se, musí podskakovat a protáhnout celý to tělo. Stane se, že frisbee se rozbije, takže jich můžete vždycky víc. Stačí obyčejný, nemusíte mít tyhle ty velký frisbee. Tak. Dobrý kluci, stačí, vás je teda hodně. Pojďte ke mně, jako ukázka to stačila. Jste mi to frisbee. Všechno mi doneste. Dejte mi ho sem, kdo má frisbee, položí ho sem. Udělejte si trojice. Trojice stojí tady. Pojďte ke mně hned. Tý trojici, nebo dvojice, čtveřice, je to jedno. Jedna stojí tady, za sebou, další tady. Pojďte ke mně, kluci. Běžně. Kluci, pojďte ke mně. Tady stojíš a za ně. Tady další. Tak, a já poprosím na druhou stranu, pojďte se mnou. Tak, stojí tady jedna. Trojice proti kluku. Tady další. Promiň. Proti ním. Tady, výborně. Někdy s notou a takhle. Hra se jmenuje stříhaná. Vy nemáte proti sobě nikoho, pojďte k někomu. No. Zase běžecká hra, na začátek, holky to znají ode mě. Jakmile řeknete teď, holky běží proti sobě, někdy proti sobě, pojď. Jednou kámen, nůžky, papír, teď. Tak. Nelča dělá papír, ona dělá nůžky. Nelča prohrá, běží zpátky do svého domečku, ty běžíš tam a kolegyně vybíhá. Tak, a kde se potkáte, tam zase stříháte. Stojí takhle na schvál, aby oni viděli, kdo prohrál. To? To je jedno. Dáme nůžky, papír, teď. Tak, vyhrála jsi se, jo, ty jsi vyhrála, když se zase vybíhá další. Takhle to jde až do té doby, až tahle z té strany se dotkne čáry a hra končí a hrajou znova. Kluci, rozumíme tomu? Nebojte se, hrál jsem to i s druhákama. Oni to pochopí. Dejte tomu třeba 2-3 hodiny, jakoby ne celý, ale 5minutovky, oni se to naučí. Z začátku to je složitější, choďte mezi nima a oni se to naučí a potom, když to umíte, řeknu stříhaná, děti se jim postaví a už jedou, běhají. A tak, zkusíme si to. Připrav se. Pozor. Hop! Ne. Teď uvidíš, když se tvé prohraje. Kámoška. Pojď zpátky, děvče. Když prohraješ, vrací se zpátky, jo? Když ten ze svého týmu prohraje, vrací se zpátky, když vyhraje, běží tam. No já si něco tam zapojím. Vidíte, že děti do toho pochopí jeden z toho družstva, nebo si to vysvětlí a říkám, 2-3 hoďky a druháci to zvládají úplně bezvadně, jde to hrát na větší štíšku, jde to hrát venku, kdekoliv. Pojď, musíš sledovat. Když se dotkneš, máš bod. Tak, já myslím, že jako ukázka stačí. Pojďme dál, děkuju. Děcka, stačí. Teď já poprosím, zůstaňte jak jste a já si vždycky vezmu jednu trojici. Nebo čtveřici, holky, pojďte sem k tomu kuželu. Vy pojďte sem k tomu kuželu. Ostatní teďka necháme vydechnout. Kluci, pojďte sem. A vy pojďte sem. Vidíme, že tady máme nějaký dělník. Je to běžecká hra. Jmenuje se to Člověče, nezlob se. Postavte se do toho obdélníku. Pojďte sem takhle. Pojď sem. Taky. Každá skupina má. Postav se. Kostku. Kluci, hop. Kluci. Tak, úplně je to klasický Člověče, nezlob se. My zkrátíme to, že nemusí teďka nahazovat šestku, ale co hoděj, těch počet kol běží. To znamená, jak se jmenuješ? Alexi, pojď sem. Tak, pojď sem. Alexi, hoď.
padla mu 6, běží 6 kol, ty kola běží po délku želu. Proto je potřeba, abyste byli vevnitř v tom obdélníku. Vevnitř v tom obdélníku, no? Holky, takhle. Běží 6 kol, v tu chvíli i tady kluci hážou, hoď. Hoďte to tak, aby to nepadlo ven. Máš 2 kola. Kluci, zkuste vyběhnout. Vyběhni. Pokud ho doběhne a dotkne se ho, nebo jakkoliv přeběhne, tady. Ono doběhne asi. Pojď, doběhni ho. Pojď ještě. Dobře, ty pokračuješ dál, ty jsi měl 2. Vypadáváš, házíš znova do té řady. Ty, který jsi doběhl, se sedneš doprostřed, sedíš, ty máš hotovo, hrajeme tak dlouho, dokud nebude celý družstvo v domečku. Jo? Pojďte si jednou rychle zahrát všichni, pojď ještě jednou. Rozumíme tomu? Co? Tady vidíš, jsi to viděl? Tady jak stojí. Jo? Připrav se, hodíš číslo, běžíš. Jakmile doběhne, hází další. Dotaz? Tak si se dá doprostřed. A máš, odpočíváš, vydechuješ. Připrav. Hop. A běžíš, dělej. Počkáš, až doběhne. Jo, záleží, jak si to nastavíte vy jako učitelé. Je to, děcka takhle nikdy na tréninku, ani na tréninku, ale ani v tělocviku nepoběží, takže je to fakt náročný. Tohle je malý hřiště, vemte si, že bychom klidně mohli hrát tadyhle. A můžete dát další domeček doprostřed, může hrát 5 skupin, 25 dětí, když učíte 2 třídy, tak jedna odpočívá, hraje za 4 minuty hotová, za 5 a můžou se vystřídat a můžete to dělat se 40 dětma. Ten, kdo běží, tak hodí toho před sebou. Jo, kohokoliv se dotkne, spíš přeběhne, protože mi pak vybíhají do strany, aby se jich jako nedotkl. Ale stačilo jako přeběhnout, on se vrací a hází znova. Když je chycenej, vrací se zpátky do svého domečku a hraje dál. A když to doběhne, pestovánky se nedotkl, se dá si doprostřed a čeká a vydechuje. No. Nejhorší je, když nejlepší jdou první a ty nejslabší jdou poslední, protože ty nejslabší většinou běží pomalu a jdou hnedka znova běžet, protože někdo předběhne. Jo, takže mají třeba 12 kol, ty nejslabší a ty nejlepší mají 2 kola třeba na začátku, ale někdo tak rozjet. Tak. Dobrý, děkuju. Už to nedohraje, stačí. Tady družstvo vyhrál, nebudu, který byl první. Výborně, chlapci, super. Tak, doneste mi to a doneste mi to. Jo, sebrat a donést. Všechno mi to doneste, a na to nešlápne. Tak. Super. To byly 2 nebo 3 běžecké hry, které děcka nejvíc baví, nebo dá se s nima docela pracovat i s velkou počtem lidí. Dále už se přesuneme, já to mám na části. Pak ještě třeba biatlon, jestli znáte, že postavíte kužele, jenom to střílej, obíhají, ale tady to je na dlouho, to teďka si ukazovat nebudeme. Další částí z atletiky, co je jakoby nejhorší, nebo já vidím jako ve škole největší problém, je házení. Prostě házení, děti nehodí 10 metrů, když jdete na webě, jenom vemete to dítě, který to přehodí, aspoň. A ostatní děcka nejsou schopní to přehodit. Spousta učitelů to nemá ráda, pojďte si děcka vzít míče. Tady ty. Kdyby tu nehrajou, já tomu rozumím, hrají, taky nehrajou. Za prvý hrajou jedno dítě. Dobrý. Neházejte s tím, medvěd. Jestli se to... A kluci tady nebyli. Takže máme různé kluci. Máme různé druhy vybiky. Nehrajou tu klasickou vybiku, kde stojíte kapitán na kapitána. Bohužel tahle tělocvična nám neumožňuje úplně to ukázat tak, jak bych chtěl. Aspoň si to zkusíme vysvětlit. Já bych poprosil všichni, co nejsou hokejisti a jdou sem. Nejsou. A hokejisti na druhou stranu. Kluci, já vás poprosím, dejte jim míče. Je jedno, u nás v atletice
Kluci, u nás atletice je jedno, jestli hážou technicky dobře nebo ne, už těchto dětí. Hlavně ať hážou, ať skáčou, ať běhají. Jo? Jestli oni se rozhodnou jít na nějaký sport, tak my už si je tam naučíme. My bychom chtěli, aby ty děti měly co nejvíc věmu. Jo? Aby si co nejvíc zkoušeli věcí, i třeba to nevadí, že ho neumí perfektně. Jo? Já potřebuji, aby to zkusil, aby ten mozek se zapojil do toho a mnohem nám se líp učí pak třeba oště nebo jiné disciplíny těžký, které jsou motoricky náročnější. Ale to dítě umí pohyby, to si zapamatuje. Takže vypíka vozek se hraje tak, že představte si, že to je jedna zeď, druhá, která tady bohužel není. Družstvo je rozdělené na dvě části, někdo hází a někdo brání. Obránci mají za úkol, tady je kluci jenom ukázka, když míč spadne odsaď dolů, družstvo, co je na druhé straně, má bod. Jakýmkoliv způsobem se dotkne od země, vrchem a tak dále. Tu chvíli vy zapojíte všechny děti, ty, co neumějí házet, bráněj, ty, co umějí házet, hážou na druhou stranu. Já poprosím, aby neházeli na paní učitelky. Kluci, je to jenom ukázka, to znamená, vy když budete mít míč, tak ho pošlete jenom jim, jo, po zemi, jo? Než si to hodíte na učitelky. Nebo takhle, jestli tam nějaká učí a máte, tak to můžete. Tak, jenom ukázka, vaší snahou se dotknout toho, hlavně z toho nespadněte, borce, jo? Tak jeden, pojď, házej. Můžeš s míčem driblovat, pojď si blíž, až jsem na půlku klidně, pojďte až jsem na půlku. A i když to dítě nepřehodí tu lžiště, tak stačí, když ten míč dopadne třeba na půlku toho lžiště, on se tam dokutálí a vlastně bude mít taky radost, že se zapojil do té vybiky. No, takže jim to tam takhle mrsknete, je vysoko, je to bez vodu. No, je potřeba na to třeba mít dva učitele, anebo minimálně nějakého žáda, který vám bude počítat body na druhé straně. No a ty děti nepřemýšlejí, prostě hážou a bohatě jim stačí říct, ať si dá ruku do kříže, váha je ruka je natažená, tohle když jim řeknete, tak to bohatě stačí. Vždycky co nejvíc míčů, vracečka, to určitě znáte. Ale tohle je taková hra, kterou můžete hrát s těma dětma se všema a hrajou to i krvňáci, oni to pošlou po zemi, utálí se to a mají z toho radost. Tak, dobrý, stačí. Super. Tak, já poprosím ty hokejisti mi tady zůstanou, ostatní si sednou. Tak, kluci, pojďte se. Vemte si míček, kluci, udělejte si dvojice. Kdo koho to nevíde, tak si jde sednout, jo? Ještě tamhle je míč. Výborně. Tak, kluci tamhle. Kdo nemá míč, nevadí. Kdo má míč, lehne si na záda, lehni si na záda. Ten z té druhé dvojice jde k němu. Tak, pro nás je důležité, aby to tělo bylo zpevněný. Já nedělám třeba úkolový hry typu, že se mají strkat, podrážet si nohy a takovýhle, byť třeba to jde, třeba starší to mají rádi, tohle teďka vynecháme, ukážeme si hru na zpevnění, úkolem mým je, ty držíš míč, držo, a já tě ho chci sebrat, jo? Takže mu snažíš, já se teda silnější, jako zvednu, nicméně když jsou stejně silný, tak to, takže se snažíte přetahovat, kluci, zkus to, připrav se, kde máš dvojici? Tak nevadí, já jdu s tebou. Připrav, hop, snaž se mnou sebrat, jo, držíš pevně, snažíš se mu vytrhnout, necouváš s ním, jenom míč držíš. Kdo to vyzkoušel, vymění se. Dobrý, vyměňte se, pojďte si to zkusit. Třeba když budete gymnastiku na zpevnění končetin. Teď já si vám nebudu, nevadí? Dobré. Tak, pojďte to zkusit, dobrý. Další, co může být, lehni si na ticho, dej si ho pod sebe. Zkoušíš a držíš ho, zkoušíš ho třeba lehce otočit nebo se pod něj dostat a vyhrabat. Zase netahej za tričko, netahej ani toho člověka. Snaž se dostat pro ten míč a ten míč, jakmile chytíš, tak ho zkus vytrhnout. Ty si ho můžeš držet, jo, zničíte maximálně míč. Tak, zkus to. Tak, stačí.
Tak, kluci, já vás poprosím, hrajte zpátky. Hrajte, neházejte, kluci, neházejte, dejte se. A poprosím vás, vemte 2 lavičky a dejte mi je sem. Tak, stačí. Dejte je tak, aby ta noha byla s touhle čárou. Tak ještě posuňte kousek. Sem, takhle. Vy položte, kluci, položte tu lavičku. Tak, stačí. 5 kluků si sedne, 5 kluků tady, zbytek si sedne vedle, jo? 5 stačí, na koho to nevíde, nevadí. Kluci, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kluci, běžte teďka na půlku si sednout tam, jo? 1, 2, 3, 4, 5. Kluci, sedněte si tam, jo? Na půlku. Tak, další cvičení, přicházíme jakoby do cvičení, posilujeme ty děti, neděláme to klasicky, že by dělali kliky, dřepy, ale já to dělám tím, že posiluju pomocí laviček nebo pomocí žíněnek. Ukážeme si lavičky. Kluci, úkol zní, stačí na půlku, sednout na lavičku mít mezi nohama, dejte si lavičku mezi nohama a úkol je, ideálně, když budeme chodit tam, no, kluci, tam. Mít zadek na lavičce a lavičku dostat na půlku na druhou stranu. Jakýmkoliv způsobem. Pojď. Zadek na lavičce. Poprvé to budou takhle šoupat, můžete jim říct, že ta lavička nemusí být ale na zemi. Nemusíte ji mít na zemi. Ale zadek musí být na lavičce. Stačí se, jakmile vidím, že noha projde čárou, vítězí družstvo. Výborně, zastav se. Dotáhni to. A takhle to můžete střídat, těch variant je spousta. Lavičku nad hlavou, nemusíte se bát, jo, ještě nespadla nikdy. Můžete mít 1 noha na zemi, jo, kluci, otočte se. Úkol zní, 1 noha na zemi, všechno ostatní je úplně jedno. Ale každý může mít jenom 1 nohu na zemi. Můžete to mít, skákat jak chcete. Zkuste to, pojď. A teď záleží, je to kooperace těch dětí, jo? Všichni jsou na jedné straně, tak to bude těžko, musí se domluvit, že by bylo ideální, kdyby 2 kluci byli na druhé straně a tak dále. Zase posilujeme. Dobrý kluci, sedněte si, stačí. Další ukázka, ještě poslední, půjdeme dál. Srovnej. Tak. Lavička musí být na zemi, vy můžete být jak chcete. Připrav se. Hop. Jo, a kluci už to, lavička musí být na zemi. Jo, a kluci už s tím začnou popit a pak to můžete střídat jakýmkoliv způsobem. Můžete mít ty děti, jeden sedí, ostatní běží. No a to samý s žíněnkama. Táte žíněnky, běžíte na žíněnku, odrazíte se, kdo dál dopuje na ručce, jakože se odrazí, pluje do ty žíněnce, a nevím, jestli ty žíněnky tady jdou. Kluci, 2 žíněnky. Pojď, rychle, 2 žíněnky. Jedem. Zbytek to ukličte. Kluci, ukličte to. Děkuju. A takhle to točíte a dáte výborně posilovat, nebo můžete využít i žebřiny, jakkoliv. Děti to baví, je to prostě hra a na konci jsou úplně splavený. Jenom to položte, kluci. Je tam nějaká láhev. Dobrý? Jo, dobře. Tak máme 5 minut, pojď rychle s tou žíněnkou. Jo, a už tohle je posilování. Když to sem nesou, úkol zní, dones žíněnku, žíněnka musí být nad hlavou všech dětí. Jo, to byl úkol 1, druhý úkol, pojďte sem, rozeběhni se, skok na žíněnku, tam do půle nejdál. Jo, zkus se odrazit a sjet pod ní dál, co nejdál. Já nevím, jestli bude klouzat. Zkus to, pojď. Dobrý, jde další. Jakmile doběhne, plácne, jde další a na půlku. Jeden, plácne, pojď. Zkuste to taky, borci, vedle. To je ono. Jo, a zase žíněnku, jeden je na žíněnce, ostatního tahá, žíněnka musí být bez vzduchu, když máte starý žíněnky, potřebujete zničit, ideální na to. Jo? První stupeň ideální, od druhého stupně už to je těžší, protože ty děti jsou těžší. Takže ta žíněnka je už jako vysekaná víc a víc. Tak, borci. Super, to vás baví, že jo?
To je jak na ledě. Tak, dobrý. 4 kluci, uklidit. Ještě všichni. Tak, a co mi tady zbylo, pojďte ke mně. Postavte se tadyhle na čáru. Ukážeme si tu dynamickou rozcvičku. Jo, a je to další spousta jakoby věcí. Ty štafety jdou brát s kolíkama místo těch, jak dáte jenom štafetový kolíky, který tady má a tak dále. Kluci, když jsou děti unavený, tak využívám ten čas, aby se odpočali při takovýchhle reakčním věcem. Jo, takže jedna věc, nereakci, atletika, starty a tak dále. Postavte se vedle sebe, udějte si místo. Zavřete oči, no já tleskněte vy. Jo, zavři oči, nesmí nikdo podvádět. To je, Vlady, tlesknu. Štěpirák. Ne, musíš na ten moje tlesknutí, jo? Štěpirák. No, tak to nejde asi s hokejistem. Nevadí. Ale oni se to naučí. Další cvičení, třeba ve dvojicích, chcete si odpočinout, řekněte, udělejte si dvojice, stojíte proti sobě, natáhni ruce, takhle dej. Já ti je dám takhle, můžeš tam někdy koukat, já tě plácnu, musíš uhnout, jo? Tak ještě jednou, jo? Neutíkej, jo? A teď ty slušně plácnu. No, nevadí, pojď ještě. A to sami můžete udělat, když mají oči zavřený, jenom na dotek. Zavři oči, neboj se. Jo, já je můžu mít otevřený, odcejtí moje ruce, jakmile já se uhnu, s těma rukama ty uhneš taky. Jo, rychle musíš. Jo? Dobrý, teď to zkus ty. Nic, ještě. Nic, nevadí. Dobrý, jo? Další to znáte, máš ruce, dej takhle, mám tady, plesni mě. Teď si tě povedlo, teď já tebe mám to je jo, snažíš se uhnout. A tak dál. Tak, dobrý. Postavte se vedle sebe, máme asi 3 minuty. Dynamická rozcvička, to znamená, dětka jsou rozklusaný, nebo když je léto, tak ani nemusíte. Kluci, stačí. Vás bych chtěl trénovat. Tak, dáme dynamickou rozcvičku, koukej na mě. Když je máte zahřátý, buď nějaký kolečku vzízí, nebo když je venku teplo, nevadí. Dynamická rozcvička, děláš to samý na půlku, snažíte se, pojďte dál. Nebo takhle, od sebe víc. Tak, a jdeme. Podskočný klus, to je tohle, a rotace paží dopředu. Pojď. Rotace paží dozadu. Tleskni si vepředu, vzadu. Ruce zvedni. Takhle. Dobrý, stůj, pojďte se zpátky. Podskočný klus, jedeš, trup, koukáš dopředu hlavou. Nekoukej to za sebe. Teď to změň a koukni se za sebe. Koukni se za tu ruku. Tak, výborně. Jdeme dál. Já to dělám to rychle, jo? Jdu od vršku dolů. Jdeme na druhou stranu. Šáhnu si dolů, poběhnu si. Šáhnu dolů, začínám pokrčit nohama, šáhni dolů. Postupně je napínám, není to závod. Až se dostanu na druhou stranu a mám ty nohy napnutý úplně. Jdu, pojď sem, na půlku, kluci. Jdu na druhou stranu, plácnu si, protáhnu hýště, plácnu si do paty, tažený. Jo, co největší rozsah. Narovnej se. Zase, když budu to dělat takhle, je to špatně, musí být narovnaný. To samý, tlesknu si pod nohou. Nespěchej na to. Říct těm dětem, já si, že děti jsme tu soutěžili, říct dětem, že to není závod, ale to dělají co nejvíc technicky. Jdu na druhou stranu a plácnu si do kříže. Začnu na koleno, přejdu na špičku. Nohy nedávám do strany, do rotace, když to vyloženě neřeknu, že to má být v rotaci, ale snažím si to dávat rovně. Tak, jdu na druhou stranu, přisedne si, zvednu, přitáhnu koleno, poběhneš. Zase, sednu si do toho, vytáhnu narovnaný, poběhneš. Tak. A těch cviků je víc, učíváte se třeba napadne, prostřídat na jednu nohu a během 5 minut děcka jsou rozcvičení a můžete jít normálně klidně běhat 60.
Už nemám čas, je to všechno, bylo by toho víc, ale bohužel já vám děkuju a to se třeba někdy jde. Já děkuju klukům a předávám slovo Petrikovi. Hokejistů. My si samozřejmě uděláme teď zase pauzičku. Skončili jsme o něco později, byli jsme delší, takže sejdeme se v 11:05 a bude prezentace hokejistů a potom využití reakčních světel.